to je vážný obvinění, tohle to. Já musím ho, pokusím se vyvrátit, ale ne úplně, protože máš v něčem pravdu. Ono mě to taky překvapilo na té výstavě. To, jak působí moje věci v konfrontaci s Haronem Farokým, když přesto jsem si myslel já a ostatní, kteří tu výstavu nějak reflektovali předem, že bude, tak si říkal, no to je dobrý spojení, to myslím, že to je vlastně jako adekvátní. Když se to odehrálo, tak to bylo překvapivé. Taky to je možná proto, že se vrátím k té výstavě, že Harun Faroký umřel. A já jsem se vlastně umřel během přípravy té výstavy. A já jsem se těšil, my jsme nestihli, já jsem se těšil na konfrontaci jako diskuzi. Že budeme svoje věci, protože to měla být výstava, on tvořil 40 let kontinuálně a já tvořím nějakých 15 let, takže prostě to bylo úplně disproporční, ale chtěl jsem se pokusit s ním najít nějakou vlastně něco, co nás společně zajímá, co artikuluji já z jiných pozic. Ale on má svoji pozici a to je vlastně jako můj zase jeden retrográdní jako objev a ten souvisí tím, že jsem se narodil v Československu a že jsem prožil nějakou revoluci a 90. leta a dospívání nějakým a zralost v nutejch letech a podobně, zatímco on se narodil ve 40. letech a prožil si jako mladí 60. leta. Tak on vlastně umění nebo jako pohyblivý obraz používal jako revoluční nástroj. Tohle bylo jeho východisko. A tohle vlastně mění všechno. Protože já jsem tohle jako východisko neměl. Já jsem z toho moje východisko je zmatenost 90. let. Totální epistemologická zmatenost 90. let, kdy nevím, a možná, že se mnou může někdo konvenovat, jako, kdy, kam patří. Co to znamená narodit se do socialistického Československa, prožít nějakou revoluci, který si myslíme, že vyřeší spoustu problémů, skoro všechny, možná navždy. A najednou jsou tady 90. léta a já ve svým mládí, který jsem to nedokázal úplně jako uchopit, pochopit a cítil jsem neustále víc se ukazujících rozpory na mém jednání, na přemýšlení, na tom, co se kolem dělo a podobně. A tohle bylo moje východisko, který je vlastně založený na tom, na nějakém mým vlastním osobním hledačství, ne opřený o ty správný ideologický nástroje, kterýma prošel a školením, kterým prošel Harun Faroký. Takže si myslím, že ta subjektivnost, já bych to nenazval lirismem, to je už tak jako pošťouknutí, ale spíš jako poetickým principem, tak je vlastně, patří ke mně k tomu vlastnímu hledačství, k tomu, jako když člověk sám začne něco hledat a vlastně neví, čeho se přesně chopit a zkouší prostě různý principy a myslím si, že to je vlastně tohle obraz. Že vlastně jako, ano, jako ta metoda, řekněme, když se o ní bavíme, je pro tebe možná nějaký záchranný nástroj pro poskládání jakoby těch věcí, které jsou, řekněme, rozpadlý nebo rozporný, nebo neúplně, nejsou úplně v jasných pozicích, kdežto pro toho Farokýho to byl způsob, jak rozbít nějaký obraz, který byl dominantní, řekněme. On přesně věděl, kde je. On přesně věděl, jaká je, co to je za situaci a jak ji musí odkryt. Na rozdíl ode mě, mluvím třeba o 25-letým Farokým a 25-letým Baladránovi, který netušil, kde je. A to je možná jako součástí mojí naivity, mojího přesvědčení, ale zároveň jako ukotvení do toho, kde jsem se narodil a kde jsem prožil ty leta, stejně jako on. Na druhé straně vlastně tam je film Rozhraní, který já mám hrozně rád. To je taková dvojprojekce, která je vlastně rekapitulací Farokýho filmařské dráhy do jisté míry. On tam prostě ukazuje různé svoje díla z různých dob, nad kterýma vlastně vede nějakou metodologickou nebo až takovou historickou, archeologickou rozpravu o médiu, o obsahu, o situaci, ve kterém se ve kterém umělecký dílo vlastně vzniká z nějakého zpětného pohledu a která pro mě vlastně končí, to jsem taky řekl vlastně už předtím Zdenkovi, která pro mě končí ta věc nebo to dílo Farokýho končí vlastně takovou jakoby hodně melancholickým vlastně momentem, kdy ten Faroký, který byl vždycky považovaný za jakoby toho radikálního
politického, jako revolucionizujícího, řekněme, filmaře, který se dotýká prostě těch základních neuralgických bodů západní společnosti od těch jako 60. let do současnosti. Jako najednou tam vlastně začíná mluvit o tom, že to filmový médium, tak jak ho používá on, tak mělo být použito jako analytický nástroj pro dekonstrukci určitého obrazu nebo nějaké dekodování nějakých zpráv z toho světa nebo toho světa, ale zároveň vlastně je tím nástrojem pro kodování, pro zašifrování té věci. A teďka vlastně tam vidět, jako vlastně to vyústění je v tom, že si není jistý, čím to dílo je, nebo čím on se celou tu dobu zabýval, jestli se mu podařilo vlastně dešifrovat něco, nebo naopak vlastně něco zašifroval, a kde vlastně jaký typ manipulace. To už doříká, on to tam nepíše. Takže vlastně mě ten, jakoby naopak vlastně v tom závěru tohoto videa, který je moje, jakoby, toho díla, který je pro mě hrozně důležitý dlouhodobě, tak tam vlastně dochází do nějakého bodu jako subjektivity a jakoby toho, že najednou se mu to ztrácí nebo rozbíjí teďka fabulu. No, takže tam možná je nějaký jakoby společný. Tam jste se dostali prostě z různých bodů do nějakého společného prostoru, úplně paradoxně, který je možná stopový, který se asi jakoby člověk jako normálně nevšimne, jenom že jsme to začali rozebírat, tak mi to přišlo vlastně jako důležitý. Promiň, ještě doplním, jenom mě napadlo, že vlastně možná to je signifikantní, že když se někdo 30 let, třeba jenom 20 let zabývá intenzivně jako tvrdou analýzou, jdeme tomu tak, jak by to asi Falky nazval, kapitalistické společnosti a principů, jak funguje, a rozkrytí určitých mechanismů, které nejsou vidět, ozvlášť díky pohyblivému obrazu, to rozkrývá. Tak vlastně on byl 30 let vlastně skoro neznámým, takovým, jako někdo o něm řekl, že nejvíce známým, neznámým německým filmařem. Že byl nesmírně známý v těch kruzích, který zajímal pohyblivý obraz, protože většina jeho věcí byla možná vidět na různých festivalech a drobnějších akcích, ale ne v galerijním prostoru. On se začátkem 90. let vlastně se jakoby ho galerijní svět, nebo ten svět jako výtvarního umění, objevil a on se stal světovou hvězdou vlastně skrz galerii, kde ty věci fungovaly úplně jinak, kde se proměnila i estetika. A zároveň to, co jsi říkal o té analýze, tak najednou, jako kdyby mu někdo vytrh, najednou se byla absorbovaná úplně něčím jiným, nějakým jiným systémem, a on najednou začal fungovat jinak a vlastně ty samotné analýzy začaly fungovat jako estetická forma. Což já mám pocit, že se svým přítelem Hartmutem Bytomským, kterým taky natočil několik filmů, tak o tom hodně diskutovali, že o něm mluvil, jako že se zaprodal. Že vlastně vstoupil do toho galerijního světa, kde ho poliká komodifikace, že ty jeho filmy jsou komodifikovaný, prodávaný a vystavovaný, kde se vlastně vytrácí ten revoluční náboj, který sdíleli společně jako mladí. No tak že se změnil jakoby systém, že asi to bylo taky začátkem 90. Změnila se vlastně, změnil se provoz jakoby ty výtvarné scény, kam tenhle ten typ filmu by v těch 80. letech vlastně vůbec nepatřil. A to primární zaměření Farokýho bylo proti nějakému jazyku nebo proti nějakým distribučním a funkčním kanálům filmovým nebo naopak jako třeba televizním. Možná, že právě v tomto momentu přichází ta melancholie, která už těch pozdních věcí zase není tolik vidět. No. Už jakoby našel zase znovu nástroj, jak přesně použít tu metodu. To byla jenom jako jedna linie. A druhá věc teďka, my jsme se vlastně bavili ještě o tom filmu, jo? Jako princip nebo videu, jako druhou umění nebo žádný nebo nástroj, který používá. Protože celá řada instalací nebo i těch výstav nebo jednotlivých věcí v tom případě má nebo evokuje nebo používá obraz filmového pásu. Teďka se nebavím o tom, že tady vidíme nějaký pohyblivý obraz na stěně. Zároveň vlastně, ať už to byla ta výstava brněnská, o které jsme se bavili, kde běžely vlastně tři videa zároveň,
tak kdybychom to použili metaforicky, že, tak to mohly být jakoby tři políčka filmu, který jakoby mají svoji samostatnou jakoby smyčku, ale je ta výstava teďka co je v Gerli Gallery, tak má jakoby tu naraci nebo formu filmu, kde se čte políčko po políčku, který následují za sebou, ale podobně vlastně jsem měl tohleto, že to je filmový pás, vlastně, který je rozvěšený, který je protažená galerie nebo ten výstavní prostor, ale vlastně podobný pocit mám i z těch vystřihovaných nebo nějakých, máš instalace, kde jsou přímo použitý vlastně filmový okýnka nebo pásy filmový. A nebo i ty vystřihovánky, které jsou umístěny do prostoru, tak jakoby evokovaly filmový pás. Přitom vlastně, nevím, jestli si pracoval někde vyloženě jako s 35 nebo s nějakým filmem, jakoby projekčně. Přímo projekčně, jo, ale nikdy ne s kamerou. Nikdy ne s kamerou, ale používal jsi to jako, takže by bylo to někde. Bylo, no, to je zajímavé, já jsem o tom nepřemýšlel vlastně, jako jsem nikdy nespojoval vlastně ty instalace, kde se objevují nějaký sekvence a pohyblivý obraz, ale vlastně, jak jsem mluvil, tak jsem si uvědomil, že to je vlastně jednoduchý problém jakýsi časový dramaturgie, že mě vlastně zajímá jako plynutí času, že vlastně já nutím diváka, i když se nedívá na pohyblivý obraz nebo na nějaký video, aby kolem toho chodil, nebo aby čet vlastně, aby jako procházel jako v čase, prostorem. Což sám obraz o sobě, kromě toho, že ho člověk může vnímat nekonečně dlouho, pokud před ním stojí, tak jakoby prochází prostorem nějakým imaginárním, ale jakobych nutil potenciálního diváka, nebo toho, kdo vnímá to umělecký dělo, aby nejenom, když už je vidí pohyblivý obraz, ale když už před ním stojí a je to jen sekvence obrazu, aby ho vnímal v čase. Ale to mě teďka napadlo, já jsem to neměl sformulovaný, jakože... No to tak je, jako já jsem na ten pocit mám naprosto jako samozřejmě, ale plus ještě to má tu formu vyloženě toho filmového pásu. No, což je nějaká... Možná, že to je archetyp nějaký divný, jako, že no. Nikdy jsem si to vlastně neuvědomil úplně. Třeba tohle je diapozitiv, jo? No, tohle to není jako... Ono vlastně, když to člověk jako studuje zblízka, tak to není 35, ale je to velmi podobné. To je nějaký obraz vlastně toho filmového pásu, když jak říká Kubelka, tak pohyblivý obraz vlastně je statický, protože tam jdou za sebou akorát v čase statický obraz. Ty sekvence, které ti vytváří vlastně iluzi toho pohybu, jo? Že to vlastně je fake vlastně, že pohyblivý obraz neexistuje v tomhle slova smyslu. Ale možná jako jenom s tou 35, že já jsem totiž zrovna v té době, když jsme se byli o tom Vašíčkovi a já jsem se zabýval archeologií a pokusil jsem si nějak použít svý jako uměleckou metodu, tak jsem měl takový jako projekt, který jsem si vymyslel, jak zmapovat určitou dobu nedávno minulou a vymyslel jsem takovou archeologickou metodu, skrz inzeráty. Jsem vlastně aplikoval tu svoji znalost toho, jak funguje archeologie v čase na inzeráty. Hledal jsem jakýkoliv pohyblivý obrazy, který od různých lidí. Nechtěl jsem použít právě institucionální, Národní filmový archiv a podobně, protože jsem viděl, že je nějak už formovaný a už je nějak jako, už má nějakou vnitřní taxonomii a už je nějak už vytváří nějaký předobrazy, jak s nimi nakládat s těmi obrazama. Já jsem chtěl najít úplně nový, čistý. Možná naivní problém, ale nakonec se ukázalo, že to bylo překvapivý, protože já jsem na inzerát během půl roku získal asi, já jsem to tenkrát, teď už vím, že jich bylo asi 500 těch filmů, ale tenkrát to bylo půl tuny filmů, 16mm, 8mm, který jsem získal na inzerát. A najednou já jsem byl konfrontovaný a najednou s tím fyzickým filmem, který jsem pořád jenom přemýšlím, něco tady vždycky jako něco udělám, něco jednoduchého a pak se to vystaví a tak, ale vlastně jako fyzicky jsem nikdy nepracoval s něčím tím. A najednou mám plnou garáž filmů, s kterýma jsem musel něco udělat. A možná se to do mě otisklo, že už to vidím všude, proto používám ty sekvence, ale spíš mě to vedlo k tomu, jak se v tom orientovat, jak hledat vlastně.
jak mám se podívat na všechno, nebo mám na všechny ty filmy. Vypočítal, když jsem se podíval na jeden film, na té promítačce teda, a skutečně fyzicky ten zážitek, když to člověk tam vkládá a promítá si to a ten zázrak toho, že tam je něco překvapivého, tak je něco úžasného, ale trvalo to asi hodinu, než to člověk jako všechno udělal. Já jsem to vynásobil a říkal jsem, tak to budu dělat jako další 10 let a si neuživím, nebo jak to budu dělat. Tak jsem musel vymýšlet nějaký jiný metodologický nástroje, nebo jiný nástroje, jak se v tom zorientovat. Užil jsem z ní náhody, nebo což se nakonec ukázal jako nejefektivnější metoda mimochodem. Proto jak do toho archivu vstoupit a vybrat to nejzajímavější. Bez toho, aby člověk jako, najít vlastně nějaký algoritmus, jak najít nejzajímavější věci, bez toho, aby člověk viděl všechno. A náhoda je skvělý algoritmus, který funguje úplně vždycky. Vždycky. No a co se stalo s tou kulturou? No já jsem to poměrně často využíval jako v nějakých svých projektech, asi 5 let. A v něčem, o čem jsme ještě nemluvili, nebo možná o tom nebudeme mluvit, ve video eseji, který jsem dělal a kde jsem ty materiály používal a zároveň popisoval, co s nima dělám. A pak jsem se to začal bát, mě to začalo děsit, ty filmy, protože oni vyžadovali pozornost. To prostě masa věcí, když to někomu řeknu, když tady řeknu, že mám doma půl tuny filmů, tak je to zrušující přece, co tam asi je. Mě to začalo vtahovat a vlastně formovat. A já jsem byl nucený těma hromadama těch filmů něco s nima dělat a mě to vlastně jako znásilňovalo. Místo abych já byl ten, kdo určuje, ten subjekt, který rozhoduje, co budu dělat, tak mě ta hromada prostě po mně chtěla, teď se mnou musíš něco dělat. A tak jsem to vlastně loni jsem to daroval Národnímu filmovému archivu, tak jsem se to zbavil a tím jsem se osvobodil, takže to byla určitá emancipace. A zajímavý moment je, že když jsem to daroval Národnímu filmovému archivu, tak jsem myslel, že už to mají všechno a že jsem to nepopsal ještě ten archiv, co v tom je. To byly filmy od 50. do 80. let a většinou podnikový, instruktážní, o bezpečnosti práce, tak jako krátký filmy, který nikdo nikdy neviděl, protože točili pro nějaký podnik nebo pro specifickou profesi a podobně. A měli nějaké svoje kouzlo a vlastně z něj jinak ukazují, jak fungovala socialistická společnost. A byl hodně zábavný, protože se na to člověk dneska dívá s odstupem a ironií. A když jsem to daroval tomu filmovému archivu, tak se mi řekli, že ani jeden z nich nemají. To bylo prostě, celou tu hromadu byl prostě jako obrovský dar, že to vlastně nemají. A já si myslel, že to jsou tuny, že to je prostě v každém podniku, že to mám krátký film, má krásně uskladněný někde na poličkách a ne. To... Tak máme aspoň na Michala Breganta Páku, jakože jednou prostě ti musí udělat jako pořádnou filmovou přehlídku. No taky si to bylo tohle to správný nástroj. Ale máme to v záloze, jako jo, především. No, takže to je vztah vlastně k filmu, k filmovému pásu, že není tam žádný jako fetišismus vlastně. Právě že to fetišismu, to je stejně jako k estetickým formám, se snažím jakoby ho vyvarovat, jo? Že stejně mi tam leze v těch sekvencích a je to vidět prostě ten vztah jako k filmovému pásu a k nějakému archetypu filmového pásu, protože dneska pro úplně nejmladší generaci to je prostě ta něco tak oldschoolovýho, co prostě souvisí s Patří Lumiérama a možná maximálně s těma letama, ale už prostě posledních 20 let skoro nevznikají žádný, 15 let nevznikají skoro žádný pásy pohlbým obrazem. Pak je vlastně otázka, jestli seš schopnej v nějaký jako drobný zkratce možná říct jako čím se zabýváš tím? Kromě toho bavili jsme se o nějaký metodě, bavili jsme se o filmu, bavili jsme se prostě o nějakém subjektu, ale pak jsou nějaký témata, že? Archiv, paměť, řekněme. Mm-hmm. No, asi by to bylo asi vědomu, že kdyby se mě na to zeptal třeba před těma 15, možná se mě i ptal, tak před 15, 10 lety, že by se to proměňovalo, že to není jako vždycky stejný a vlastně to je to, co mi nějakým smyslu chybí a to, co vnímám jako nějaký handicap vlastně. Na rozdíl od Haruna Farokýho, který ten měl jiný handicapy, ale tohle to rozhodně jako tímhletím netrpěl, že přesně věděl, co dělá. A já mám pocit, že dneska bych to formuloval tak, jako určitý, prostě nedělám umění proto, že jsem nějak smyslu nadaný a
hledám estetické formy, jak vyjádřit to, že žijeme, že existuje svět a proč to někam, od někud někam trvá, což je zajímavé, strašně jakoby, samozřejmě zrušující, ale v něčem to zavání právě až přílišným lyrismem, jako dojímáním se sám nebo sentimentalizací jako našich životů. A mě vlastně spíš zajímá jako nacházet a objevovat rozpory i ve výpovědích. A nejen rozpory ve světě, který vidím, ale ve výpovědích, které já dělám. Takže i zpětně se dívám na svoje věci z určitého odstupu a vidím tam ty rozpory a vlastně věci narazit na tu poetiku, kterou jako neumím se odbourat, protože vždycky něco udělám a řeknu, teď tam není, ale tam stejně je. A tak vím, že jsem chycený do pasti. A už v tomhle tom je nějaký rozpor, který bych chtěl pochopit. Jak můžu říkat něco přesně, když sám o sobě nevím, jestli jsem úplně schopný o sobě rozhodovat, i když jsem přesvědčený, že vím, co dělám. Tak zpětně prostě člověk se dívá na svoje věci a to vím obecně, to vlastně není jenom jako moje výsada, ale výsada všech, tak vlastně to musí nahlídnout, že není svobodný, že nemůže říct, vím přesně, co dělám. Člověk ví přesně, co dělá, ale ty důsledky jsou prostě nevypočitatelné i pro něj samotného později. Když se bavíme o nějakých rozporech, tak když my spolu bavíme jako při různých příležitostech, tak se bavíme i o rozporech vlastně té analýzy současné společenské situace, o tom, jak se člověk v našem věku dokáže nebo nedokáže vlastně vyrovnávat s rozporama, které jsou ve společnosti, jaká je vlastně pozice umělce ve vztahu k tomu, co se děje kolem něj, že jedna věc je, že dělá nějaký umění, to je jedno, jestli prostě tradičnějšího typu, nebo analytičtějšího typu, nebo konceptuálního, postinternetovýho, nebo jakýhokoliv typu, ale vlastně čím dál tím víc lidí se vědomě vyrovnává ne se svým subjektem, ale s tím, jak je ten subjekt formovaný a na co jakoby odpovídá v těch externích podmínkách, ve kterých se ocitá. A když jsme spolu dělali Biennale, tak ty jsi tam měl zásadní příspěvek, že vznikl vlastně film, který pracoval právě s nějakou paměťovou stopou nebo s nějakýma starýma filmama, které byly různě přestřihaný a byl nějaký jako rytmus nebo prostě něco. A k tomu vzniknul vlastně text, který byl z mýho pohledu takový jako, řekněme, liricky aktivistický. Používal vlastně určitý metafory nebo určitý slova, které jsou spojené vlastně s nějakým politickým manifestem, nebo když se manifestuje v politické řeči nějaký problém, ale zároveň jakoby přerůstal do takové jakoby mytopoetické jakoby obludnosti určitý, kdy nebylo možné na základě toho textu a ještě ve vztahu vlastně k těm obrazům toho zaniklého světa, který v tom filmu jsou použitý, nebo vlastně obrazu minulosti, nemohl ten text vyzývat nebo implikovat nějakou vlastně akci. Jo, že vlastně ten film pro mě do dneška jakoby je nějakým jakoby zvláštním mytologizováním paměti, minulosti, ale i té politické jakoby přítomnosti nebo nějakého politického diskurzu, současného umění. No, je to nějaký nerozhodnutelný rovině, ale vlastně jakoby má to spíš spíš tu tendenci jako být to tím jakoby velkým melancholickým jakoby uměním. Bylo to tehdy jakoby vědomý přístup nebo Jak to vidíš teda zpětně po těch třech letech, protože zase v té výstavě, co je v Gendy, tak ta je jakoby ironičtější, řekněme, nepracuje jakoby s přímými záznamy nebo fotografiemi nebo dokumenty, které se týkají nějakého politického nebo společenského nivou, kdežto
kdežto v těch Benátkách ty obrazy byly takový jakoby až jakoby mimočasový. Čili to je novější věc, a tam byla jakoby ta starší věc, jakoby, která měla takovou jakoby spíš mytologickou povahu. Asi možná to bylo taky tím zadáním. Já jsem to zřetelně uvědomoval, vlastně jsem, že když jsme o tom mluvili, tak to byl společný projekt. A já jsem do toho vstupoval nějaká komplementární nebo jako součást toho, jak by to mohlo fungovat. Vzhledem k tomu, jak to bylo nastavené, tak jsem si nedokázal představit, že by jsem to jakoby aktivisticky jako použil, protože bych popíral vlastně, protože jsem tušil tak asi, jako jak se bude Petra Feriancová, jak se bude stavovat k tomu svý části, k tomu svýmu archivu, tak jsem se vlastně jako, měl jsem pocit, že naopak musím dělat úplně opačný pohyb. Vlastně ještě, že jsme to neřekli nahlas, vlastně celý ten projekt se týkal Benátek jako takovej, Benátek jako města, vlastně nějaký uběžníků, nebo který prochází časem a ke kterému si různý lidi a v různých dobách vztahují a upínají svoje touhy a včetně umělců samozřejmě a zároveň politiků a i normálních lidí. Je to vlastně jako zvláštní prostorovo-časová událost, kdybych to takhle popsal jako Benátky, která trvá už prostě tisíc let, dejme tomu. To bylo samotným tématem vlastně ty výstavy. A Petra dělala nějaký archiv a já jsem chtěl udělat o tom film. Jenom jsem si uvědomil, že to musím ještě víc prohloubit a ještě víc jako vytvořit nějaký jako kosmický běžník jako tomu. Možná, že to je ten poetismus jako ve mně, že to tak jako atrofovalo, ale přišlo mi to jako adekvátní vzhledem k tomu tématu, který bylo jako na stole. Protože když se podíváme na tuhle tu věc, tak tam je nějaký takový jako podivný jakoby univerzální jako běžník taky, ale možná nějaká poetická jako jednoduchá forma, ale jednoduchá, zjednodušená, ale přesto je tam jako jiný odstup od toho předmětu, který jako umožňuje vlastně jako jednat tomu, kdo to sleduje. Jinak jako samostatně, což ten film neumožňoval, myslím, že úplně jako dokázal jako terifikovat spoustu lidí, protože byl hutnej a obrazama jako zapouštěl, jsem citoval i nějaký sumerský mýty, až komunistický manifest, takže to byla taková raketa, která prostřelí skrz čas a prostor. No, podívám se o tom tam, kde vlastně, protože ty věci, jako které děláš v poslední době, opravdu jakoby diskutují nějaké jako rozpory, které jsou reálně přítomné vlastně ve společnosti, ve které žijeme. Ale zároveň diskutují rozpory, které jsou ve výpovědích, které o těch rozporech vlastně existují, ať už směrem do minulosti, tak když se o tom bavíme, tak i směrem jakoby k tomu, co ten radikální pohled, řekněme radikálně levicový nebo utopický nějaký pohled vnímá a definuje jako problém současného světa a současného člověka. Takže vlastně spíš než nějaké jakoby řešení nebo tu akci, jako která směřuje bezprostřednímu uskutečnění něčeho teď a tady, že, tak vlastně ty jakoby vždycky se ne zarazíš, ale vždycky vlastně dáš přednost tomu rozporu, který v té výpovědi nebo v tom použitém materiálu nebo v tom tématu nebo v jeho reflexi vlastně je. A ten rozpor vlastně, z toho rozporu se potom stává to umělecký dílo, že to umělecký dílo se nerozpouští, řekněme, v té realitě, ale stává se jakoby samostatnou, opravdu jakoby tou autonomní jednotkou. Je to proto, že chceš dělat umělecký díla, nebo protože máš jakoby nedůvěru k nějakému řešení nebo k nějaký životní praxi, která změní svět? Někde v podvědomí a někde prostě hluboce věřit to, že může, a nejsem tomu naivní, ale že může existovat spravedlivější svět.
že prostě kolikrát se v dějinách ukázalo, že existují enklávy a určitý jako pnutí a pohyby, které k tomu směřují. Ale já sám si to nedokážu představit, nedokážu to naformulovat a nedokážu prostě jenom jako čistě věřící člověk říct, věřím v to a to. A shodou okolností jsem se těšil, že si právě o tomhle tom popovídám s Haronem Farokim. A neměl jsem tu příležitost, ale tak jsem nepohrdnul, naopak to bylo velmi, velmi zajímavý. Mluvil jsem vlastně nedávno s Vaškem Magidem, což je takový jako velmi teoretizující, radikálně možná teoretizující umělec. V červenci to je výstava. V červenci to je výstava. A vlastně jsme si říkali, jako, že on se vždycky definoval jako umělec. On působí jako filozof, ale on se vždycky definoval jako umělec. A právě jsme si shodli na tom, že vlastně co je pro nás vlastně důležitý, je ani ne tak, jako co bylo třeba důležitý pro Brechta, který každým uměleckým dílem říkal a ptal se vlastně, když viděl jiný umělecký díla, tak se ptal, a co si ty udělal pro socialismus? Což byl uběžník pro něj. To bylo prostě v 20. století pro něj, to bylo to, proč chtěl rozkrýt rozpory z toho kapitalistického světa a ukázat, že existuje spravedlivější společnost. A po každý se ptal, a co si ty udělal pro socialismus? A my jsme teďka jako se nad tím jako zastavili a říkali jsme si, můžeme si tuhletu otázku jako položit, jako když jsme se narodili, když to zjednoduším, v socialistickém Československu nebo vaše v Sovětském svazu. A můžeme si prostě vzhledem k tomu, co si myslíme o současném kapitalismu, přesto představit nějaký jiný, jinak pojmenovaný takovýhle úběžník. A oba dva jsme se odpověděli, ano, můžeme. Ale nevěříme v to, že přispíváme k jeho uskutečnění tím, že budeme dělat umělecký díla. A čím my vlastně jako přispíváme k tomu hypotetickému pohybu, k té afinitě, k tomu lepšímu, je to, že ukazujeme rozpory. A že vlastně umělecký dílo je jedna z mála věcí, kterou umíme, k tomu, který rozumíme nějak vnitřně. My jsme umělci, se to nějak jako, je to určitá role, ale nějak se to stalo a nějak tomu umíme to a víme, co říkáme, takže to vlastně nástroj. Umělecký dílo je pro mě nástroj odkrývání rozporu. A v oblasti umění. Dokážu si představit, že to někdo a spousta lidí dělá v jiných oblastech. Já to umím v umění, nebo si myslím, že to umím, nebo přispívám tím, aby a snažím se být v tom lepší a lepší.